Taylor Swift má srdce na správném místě. Sice má teď plný ruce práce, protože zítra startuje její Reputation Tour, i přesto si ale našla čas a navštívila v nemocnici svoji nemocnou faninku. Teprve 8letá Isabela se ošklivě popálila při autonehodě a doktoři jí absolutně zakázali jít na zahajovací koncert ve Phoenixu, z čehož byla malá úplně zlomená. A tak na férovku napsala Taylor, jestli by se za ní náhodou v nemocnici nezastavila na pokec. A ona fakt přijela. Tak to jako klobouček dolů. Ed Sheeran o víkendu oslavil rok, co nekouří. Do loňského ledna byl celkem závislák. Vyhuloval přes 10 let. Několikrát s tím chtěl seknout, ale po každý zase začal. A teď už to vypadá, že by to mohl konečně zvládnout. Přeci jenom rok si nezapálit, to chce odhodlání a vůli. No a my pochopitelně Edovi držíme palce, aby to dal. Takováhle boubelka byla ještě před pár dny zpěvačka Jordyn Sparks, jenomže ten maličký už chtěl prostě ven a tak se minulý týden stala novopečenou mámou syna Dana Isai Thomase Juniora. Všechno proběhlo naprosto hladce a tak se Jordyn už 3 dny po porodu objevila na předpremiéře nové psí komedie Show Dogs, kde propůjčila hlas uštěkané psí krasavici Daisy. No prostě vypadala skvěle. Kanye West si už nevidí do pusy a teď se mu jeho stupidní žvásty vrátili jako bumerang. Poté, co minulý týden prohlásil, že 400 let trvající zotročování černochů byla vlastně jejich vlastní volba, s ním firma Adidas možná rozváže exkluzivní kontrakt. Některá rádia taky okamžitě smazala z playlistu jeho písničky. Ostře se proti těmto slovům ohradila třeba Christina Aguilera anebo rapperka Eve. No a zbytek? Zbytek ho má za absolutního tydíta.